Zdravím, zdravím kamarádi. Za kamerou Cejpa, před kamerou můj věrný Orks. Máme 1. prosince, první adventní neděli. Tak jdem pokusit štěstí. Tady kousek od jednoho dosti starého mlýna, nějakého roku 1349. No, když máme to 1. prosince, začínají klátky, svátky klidu a míru, tak pokusíme štěstí. Třeba padne něco zajímavého, třeba taky ne. Pojďme na to. Tak jo, máme tady první signál. Vypadá to na 2 předměty vedle sebe. Co tam máme? 85, 88. Jdeme si to vyhrábnout. Tak. Máme to venku. Tak, ukaž se. A co to máme? První mincíčka, vypadá to na protektorát 1 koruna. Druhý signál dne. 85, 65. Jde to trošku do železa. A je to něco většího. Pravděpodobně to bude prostě bordel, no ale zvědavost nám nedá. Ale po odhrnutí to jde hodně do železa. Tak to nic. To asi nemá nic cenu. Tady máme docela pěknou 85. Přijde mi taky docela velký. Ale zní to fér, zkusíme to. Co máme tu venku? Kde se nám to schovává? No tak věřili byste tomu? Kontakt. A je to hloubše, ještě si hrábne. No. Tak co myslíte? Co to bude? Omniavičko. Velice častý nález. Tady se nám mutá něco kolem 70-80.
Tak se ukaž. Doufám, že nepřijdou zpátky prasátka, které nám to takhle rozrejdili. Těsně vedle. Tak se ukaž. Podívám se na to s dohledávačkou. No, před chvilkou nám docela sněžilo. Žádný teplo není. Věřili byste tomu. Se mnou hraje schovku normálně dneska. A mě tady ruší ten hříč. No tak já vám teda nevím. Venku to nemáme. Tady to taky není, tak jako ještě hloubš. Za chvilku budeme v Austrálii s takovou, ne? Tak. Tak tomu už nerozumím. Kontakt. No je to tady někde. Tam věrnýho pomocníka Glocka. Glock FM 78. Výborný nůž. Máme nějaký kamínky. Ty nás nezajímají. To může být. Je to tady v té stěně. Tak máme to. A máme to. Co to? Zkroucená přeska. Nějaká falera. Je to tak. Bude to asi z koňského postroje falera nebo nějaká velká přeska. Tak jsem to trošku srovnal, očistil a vidíte sami, no. Krása. Krása. Další signál prazvláštních tvarů. Asi někde tady. Co myslíte? Já myslím, že to bude víčko nebo tuba od paštiky nebo něco podobného. A nebo poklad. Nedělám si žádné iluze. Ještě jednou si hrávne. Možná se tady dozvíme, co to tu máme vlastně. Zamrdník. Tak musím vám říct nic moc takhle s jednou rukou. A co bych pro vás neudělal, že?
Ale bude to hliníkový drát, se domnívám. No jo. Podívejte se na něj. Akorát to asi nevydoluju. Tak vám ho tady nechám. Co se dá dělat? Nemůžu brát všechen bordel, že jo? Máme tady snad 3 signály vedle sebe. Že BBC kmincí. A nebo jen rozkouskovaná plechovice. A tohle je 68, 73. Zkusíme, uvidíme, no. Máme to ještě v díře. Je to napínavý, co? No. Máme to tady ve hroudi. Tak jo, mince nebo plechovice? Tady ne. Máme to tady. Není to zlato, ale je to asi vršek prostě omniavička. Takže ty další signály budou nejspíš to stejný. No a jelikož, poněvadž a protože jsem idiot a zapomněl jsem si nabít telefon, tak vám dneska natočím už jen takový ty pěkný nálezy a nebudu točit ty 4 tuny bordela, co je mezi tím. Teďka se nacházím tady takhle na takové cestě. Tady jsem hrabošil. Vyhrabošil jsem takovýhle knofl. ID 68 tuším tam bylo. Myslím, že jsou na dobré cestě. Tak uvidíme, co padne dál. No. Pro zvuky byly hodně do železa, no. Myslím, že tam bude ještě něco. Prozkoumám, podám hlášení. Pokračuju po té naší cestě a teď tady mám ten náš pomyslný český zlaťák. Československá koruna 1962. Tak jo, kamarádi hledači. Tady jsme začali, tady můžeme taky skončit. Poklad se zrovna nekonal, ale můžeme se aspoň těšit z toho, že příroda je zase o nějaký zhruba kilo bordela čistší. Ale tak to chodí. Není to o těch pokladech. A je to o tom čerstvém vzduchu, vypadnout, vyčistit si hlavu a být v pohodě. Ne? Když jsme se už neviděli do konce roku, jak přeju pěkný svátky.
a možná ještě jedno video zkusím. A tak, užívejte, mějte se pěkně a zas někdy. Příště třeba ten poklad už klapne. Mějte se, čabas.